Ahoj děti. Strana označená K1 je zakončena pátým cvičením. A vy tohle cvičení zvládnete samostatně. Prosím, přečtěte si zadání, přerušte video, vypracujte, vraťte se, porovnáme řešení a přidáme interaktivní cvičení. Dejte se do práce. Děkuji. Tak, připomeneme si zadání, říkej, přečti a označili dej do oválu. Tak si řekneme, co je zde na obrázku. Je to kuře, kuře, první slabika ku, vybírám tuto slabiku. Kolo, kolo, ko, vybírám. Káva, káva, ká. Takže pozor, dlouhé A. A tady je kytara, kytara, ki. Tak, takhle jsem vyřešil já. Vy si to porovnejte se mnou a ještě to porovnáme s tímhle řešením, abychom měli opravdu jistotu. Kuře, ku, kolo, ko, káva, ká, dlouhé a, kytara, ki. Výborně. A přidáváme interaktivní cvičení. Poslouchejte. Veverka. Kolega říkal slovo veverka. Kterou slabikou začíná slovo veverka? Pastelka nahoru. V Ve jako veverka. Káva. Ká jako káva. Jiřička. ježička Ji. Kukačka. Kukačka. Ku. Nula. Nula. Nu. Ježek. Ježek je. Výborně. A ještě toto cvičení. Takže na obrázku je kolo, první slabika. Ano, a teď mi ji nadiktujte. Ko, kolo. Řekněte si slovo, rozdělte na slabiky a první slabiku mi nadiktujte. A k tomu přiletí... Ano, ku, jako kuře. Tady si dejte pozor. Krásně to slyším dlouhé a ká. Ano, začíná tím slovo káva. Mhm. Ano, kukačka, ku. A zase pozor. Ne darek. Pěkně to protáhněte. Dárek. Mhm. Domino do. Zelí. Ze. Tak a to by stačilo. Já si myslím, že zvládáte i тото цвечений.